Když byste měl říct vlastně, v čem spočívá trenérská Hapalova ruka, tak v čem to ty vidíš nejvíc? Tak. No, vidíš to, no. Dobré to. Aby to nebyla Rodway Derniera. Po té takhle se toho Hapalova tam trošku zakřípalo. Po těch tvojich kecech. Ondra tam dal tu otázku kosa na kámen, že jo, jednoznačnou prostě. Ty kopeš do svých jako, ale. Vidíš, jsi mavnul o dva odstíny červený při té odpovědi. Vůbec ne, podívej se, on se ještě pořád dívá, směje se, hele. Mějte se, já už musím. Vidíš na papadeček, jo? Tak pozdravuj. Už asi volám Mikulášku, že se má stavit na stadecu, že to má nějaký řešení. Jak se tam objevil, chudák, vytlamenej.